Hezký den, vážení diváci, vítám vás u sledování dalšího z pořadu e-folklorní strážnice 2021. Pořadu, který jsme pro vás tentokrát připravili v Národním muzeu v přírodě, ve Valašském muzeu v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm. Přinášíme vám obrázky hudební, taneční i pěvecké, obrázky z Valašska. Dnešními účinkujícími budou členové souboru valašských písní a tanců v Sacan a také členové valašské pěvecké družiny Surové drevo ze Vsetína. My vám dnes přejeme pohodovou zábavu a pěkné podívání. Thank you.
Pravili předkové naši, že nastanou těžké časy. My jsme tomu nevěřili, až jsme sami zakusili. Burmistr sedí u stola a o kontribuci volá. Sedlák se u dveří krčí, až mu držka v duše škrčí. Všichni budeme, když nenasejeme tvrdého obroku. Nebude nám na vůleru do skoku. Pohanka chybila, reza nezrodila pomále zemáku. Přibude nám ve březnící žebráku.
soubor valašských písní a tanců Vsacan ze Vsetína. A možná je právě teď chvilka na to, abychom si představili krátce dnešní účinkující. Soubor Vsacan byl založen už v roce 1943 a tak si lehce spočítáte, že v roce letošním slaví krásné 78. narozeniny. Vsacan sdružuje více než 80 členů zájemců o tradiční lidovou kulturu Valašska a soubor doprovází cimbalová muzika, kterou už řadu let rýmuje Luděk Dobrovolný. Soubor Vsacan, tedy hlavně tanečníci a tanečnice, jsou rozděleni do několika skupin, věkových skupin, tedy podle věku, s tím, že k souboru patří také tři veteránské skupiny, no a valašská pěvecká družina Surovo Drevo. A právě tuhle skupinu teď znovu zveme na pódium. Hory, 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 moje černé hory, za týma horama jasný oheň hoří. A při tom ohníčku je 12 vojníčků, ten 12 malý, co ho porubali. Kamarádi moji, tu mě nenechajte, na tých křižných cestách hrabně vykopajte. Kdo půjde, pojede, každý si vzpomene, tu leží Janíček, 12. zbojníček. Padneme i uhynem v horách desi, padneme i uhynem v horách desi, lebo nás, bratrové, isto, isto desi, kad objesi. Lebo nás, bratrové, isto, isto desi, kad objesi. Ne objesi, ne budem panu prosit, ne objesi, nebudem panu prosit, však dojde, aj na ně, budu jich ze zámku kdysi nosit, však dojde, aj na ně, budu jich ze zámku kdysi nosit. Černá kouta na bílé baranku,
Soubor valašských písní a tanců Vsacan ze Vsetína a pořad Obrázky z Valašska, který jsme pro vás dnes v rámci e-folklorní strážnice 2021 připravili a realizovali tady v nádherných kulisách a prostorách Národního muzea v přírodě, Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radoštěm. Náš pořad se pomalu, ale jistě nachýlil ke svému konci. A tak je na místě poděkovat všem tanečníkům, tanečnícím, cymbalové muzice, a věřit, že ten další ročník už se obejde bez všech těch hygienických a covidových opatření a že se budeme moci potkat na Mezinárodním folklorním festivalu Strážnice 2022 přímo v areálech Strážnice naživo. A my se na to těšíme a všem vám teď máváme jedno veliké ahoj!